Tož vítaj, zdraví tě Nóček, tvůj kamarád, přítel, farmář, tentokrát i kutil, Ferda Mravenec, práce všeho druhu, elektrika, topení, koupě, prodej, zdemolování, vymlácení, zbourání, všechno dělám, není problém. No a nechce se mi spát, tak tady blbnu a stěhu tady nábytek, dobytek. Ježíš, noťas na zemi, nespat na zem, no bože no. Já ho dám sem radši, hele. Tohle můžu plásnout nahoru? Můžu, ne? By to nepřekáželo nějak. Vlastní. Můžu to na postel? Nemůžu. Proč tady mám nářadí, bože? Na co? Rozsvítíme, ono je blbě vidět, hele. Tady šašku. Šup. Já to chci dát jenom pryč, abych to tady neměl takhle rozházený, jsem chtěl říct. Ne, dělám si srandu, chtěl jsem říct úplně něco jiného. Šup. Mám tu palici a všechno to tady rozmlať. Tak. To si nemůžu dát do nějaký bedny nebo do něčeho. Já se bojím, že to zmizí, tyjo, že to tam strčím někam a to, se to bugne. Budu kupovat kombinačky nový zase, ježišmarja. To ne, v žádném případě. To nedopadne. No jinak ti tady vítám u mě na kanále opět. Dej si lajčíček. Pokud jsi tak ještě neučinil, udělej to teď, nebo se neznám, kamaráde. Pokud ještě nemáš, dej si subscribe, budu jedině rád, udělá mi to velkou radost, potěší mě to a tak dále. Tak jo, tak co teďka? Musím vzít ten mop, nebo nemusím? Tady očistit ten bordel malinko. Nebo to nejde očistit? Tady jsem vzal ty pavučiny a to, co tady bylo, to šlo. OK, brácho, OK. Jsem nechtěl, jsem chtěl tohleto. Takže koupit barvu nějakou. Nějakou pěknou, ne? Nějakou pěknou barvičku. Podlaha, strop. Stěny, hýr. Tak tam dal nějakou pěknou tapetu, no. Jsou venkovní obklady. Tapeta. Jak by to vypadalo tady to? Je to vypadá blbě. Stačí, ne? Jak se to dává na stěnu? To nejde na stěnu, to se dává na zem. Ne. Že ne. Jo, já ještě nemám k dispozici. Aha. Tak to je zrada. Nemám noťas. Rychle. Hold, půjde makat někam jinam, no. Když ještě nemůžu. To jsem podcenil. Radiátory, dáme radiátory, není problém. Takovýhle baráček bych chtěl. Kde ho koupím? Tady ho nemůžu koupit v tom tabletu? Ne. Vylepšení, fotoaparát, galerie. To nic nemám. Vylepšení nic, úkoly to mám tady. Ložnice, kancelář, toaleta, cože? Tak jdem na to. Pravím. To není ložnice. Souvačka. Dobře. Taky ne. Tady chybí ten radiátor, že jo? Tak ho koupíme.
Tak ho koupíme, no. Doufám, že tady ten teda. No, to bude good, si myslím, ale šup. Levá matice, pravá matice, ventil, levá matice, pravá matice. Povol to, šéfe. Good, ne? To je všechno? Tady už nic nemám jinýho. Zavři to, ať tady zbytečně nebloudím. Tady jsem byl. Byl. Tady chtěli něco, hele. Ečko, uvolnit. Co tady chtěli? Co tady chtějí? Umyvadlo, jo? Tohle ono? Šup. Smontovat, samozřejmě smontovat, jako. Naše firma dělá od A až do Z. Kompletní kuchyně. Kompletní koupelny, všechno děláme, úplně všechno, od A až do Z. Podložka, matička. Šup. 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 Záruba, zašroubuj to, tady taky. Ať to funguje, jak má. Yes. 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 Šup. A páka. Smontujeme sifon dohromady. Těsněníčko. Máme. Dotáhni to. A spodní a je to. Žebřík, jo? Tak ho musíme koupit, hold, no. Je to bylo? 100% je to bylo. Smontovat, samozřejmě smontovat. Zamontujem to. Ale levá, pravá, šup. Šup. Das is good. Utáhni. Utáhni. Tak. Dotáhni to. A můžete fajrovat, paninko, můžete. Ha! Dokončit zakázku, to je celý? Ha! To bylo jak jednoduchý. Jakou mám dovednost? Mrknu na tu dovednost, co mi to nabízí. Omítkář. Obklady. Rychlejší montování. Dlaždič. Vylepšit. A tady? Smlouvání, větší plat, rychlé zakázky, smlouvání o ceně. Dáme vylepšit. Už můžu dělat tady to? Nemůžu, ne? Ještě není dostupné? To bude dostupný kdy jako? Bude to ještě letos? Tak to hold vymaluju zatím, no. Nedá se svítit, vymalujem to zatím. Vyberem nějakou barvu pěknou. Instalace stěny. Obklady, obklady dát nemůžu. A tapetu tam dát můžu? No nemůžu. Co víš, že nemůžu, takže barvu tam plácnem. Banánový úsměv, tak to jo. To musím vyzkoušet, ale. Jak se to bude smát na mě. Tak ta je ostrá, ale, tak ta je ostrá, to je jako... Já to jíznu tady, hele. No to nejpadalo zase tak... No bude to ostrý, bude to jak... U komediantů, ale nevadí. Já předpokládám, že si do budoucna budu muset koupit nějaký baráček. Svůj pěkný nějaký. Novej, nebo si ho předělám. Můžu si koupit to? Můžu si koupit dveře nový? Nemůžu asi, co?
že bych si sem dal nový dveře. Vydrž. Už to máchám. Už to máchám. To nechám takhle rozsvícený. Abych viděl ty nedokonalosti, ty chyby. Budu málo, nebudu mít málo. Ty barvy. Musím ho vydržet, až mě to dá dovednost obkládat. Abych rád jako ještě obložil tohle tím plástem, nebo co to je. To mi ta barva nedá. To si děláš randu. What the f... Musí mi to dát, musí, šetři. Neočeku, šetři. Kdo šetří, máš za tři. Prosím, ať mi to dá. Ježišmarja. Ať mi to dá. Ještě tady musím, dole. A to bych úplně zapomněl. Když tam bych dal radši nějaký obklady. Já jsem bez barvy, nekecej. To mě bude fakt chybět jako jenom něco malinko, jo. Ne. No, není, fakt, že není. Ježkoj oči. Je to ona? Koupím tu malou jenom? Bude to stačit? Bude mi to stačit? To už je jenom tady to, jo. Tak to bude stačit, kdybych nechtěl, ale... A tohle bych nenatíral, tohle bych to chtěl tady to. Chtěl bych, no. Chtěl bych, ale to asi nepůjde. Tak to vypadá good, ne? Což to prodám, moji malou to taky, tady to, žlutě. Co ty na to? No. Střelíme to. Tohle to si... To si nechám zatím. Oni mě to pustí za chvilku, si myslím. Tak, máme nějakou zakázku? Máme zakázek. Dostavění stěn, cože? Potřebuju zbořit stěny. What the fuck? Zkusíme. Vymalovat svůj ženci světlo modrou barvou, kterou bych si taky přál. Cože chceš? Modrou barvu? Ne. Tak to potěš pámbu. Potěš pámbu. Modrou barvu, jo. Už mají všechny nějaký hezký baráčky, já mám takovou chajdu. Dobrej. Ovídací pokoj, se má zpravte rozložení místnosti. Tak to nejdřív rozmlátím. To nejdřív rozmlátím ty stěny, ne? Rozsekej to. To se bude rozkládat, neboj se. Zavři to. Rozsekej to všechno na maděru. Kam to padá ten bordel? Nemusím to nikam odvážet, ne? Zničte stěny. Kolik to mám ještě rozsekat? To mám jako rozsekat a co s tím potom?
to mám jako rozmátit takhle celý? Což to spojím dohromady, jako když to bude? A mám furt 17 stěn z 35, jo. To jako mám celý rozmydlit, jo. Rozsekej to. Všechno to vyzinkej. Jaká demolice, nebo co? Vylepšení? Demolice? Ocelový triceps. Co? Nepotřebuju vylepšení, tyho, to mám už. Od přírody. Vášnivý kladivář, lepší vybavení. Vylepšit. Ještě? Mám rozsekat to do toho. Tak toho to rozmlátíme, no, se nedá nic dělat. Náš zákazník, náš pán. Se nedá takový škody, že jsem sem les, co? Ale vyskočíme na sračku a rozmlátím to odsaď, je to. Badzemr. Pořádní kladivo. To je jako všechno, jo? Obývací pokoj s kuchyňkou. No, udělal jsem z toho jeden ten, jeden job, ne? Dobrej. Zavřem. Taky zavřem. Co dál? Tady nic. Šéfe, tady všechno klape, v pořádku. Tady taky nic, ne? Ospale modrá, ty mám vymalovat. Celý pokoj, jo, nebo co? Ospale modrá, jo. Tak dáme velký belík. Peníze se nám vrátí, tak jde oprt. Mám vymalovat to, co je? To už je hotový, ne? Akorát jsem zmatený, jakože nevím, který stěny mám malovat, jestli všechno. Jestli celou tu, celou místnost. Netuším, jestli celou místnost, ale zkusíme to. Zkoušáme. Kolik mám? 16%. To bude vypadat, že celá místnost, no. Vydrž. Si to máchnu. Jako fakt celou místnost, ne. Teď jsem tam dával, že jsem měl to vylepšení na ty tři ty, ne? Že můžu malovat ty tři scény na jednu nebo dvě. Těho, ty barvy budu mít málo, těho, to ještě koupit jeden belik, těho. Hodně málo, hodně málo. ...37%, to víš, pomalovat celý. Dokončit zakázku, to můžu. Takže to takhle celý, to je správně. Teď to ještě máznu, vydrž. Šéfiku. Je to good? Je to good? Jistě, že dokončit.
Máme lehce vydělný prachy, jo. Cože? No, líp bych to neřekl. Už můžu? Ještě není dostupný? A co to tady vlastně můžu dělat? Tak to ne, tak to ne, na to jsem úplně alergický. Můžu umýt okno? Nemůžu umýt okno. Já to fakt dám, já to fakt prodám. Tady to. Nebudu na to čekat. Nebudu na to čekat, kam vůbec. Vůbec, hele. Šup. Koupíme barvu. Koupíme tu žlutou. Koupíme tady to L-ko. Vymaluju to tím zbytkem ještě, co? Bylo zlé, ne? Abych to mohl nastěhovat zpátky. Ten kanclík. Důležité a extra důležité věci. Jednoduchý. No já říkám, já furt doufám, že si budu moct koupit to, že si budu moct koupit nějaký dům jako pro sebe. Aspoň teda doufám, že to takhle funguje v té hře. Máme. Já to můžu takhle jít takový rychle, jo, aha. Zmizí to ty fleky tady to? Jo. To víš. Je divočina. Ještě málo, jo. Já bych ještě nejradši vzal ten strop nějakou hezkou bílou, to jo, ale... to uznal za vhodný, hele. Tohle střelíme. To tady zbytečně naleží. Šup. Kamaráde. Uděláme tady menší úpravy, jo? Šup. Pracovní čas. Hír. Pracovní čas, jak jsem. Hele, tady je bordel. To jsem si nevšiml. Pozdáme tat. Tak, tohle to bych možná bouchl. Sem se to nevejde, ne? Ne. Tak to dáme sem hold, no. Nedá se nic dělat. Good, ne? Židli si necháme. Žádný zázrak, ale lepší jak nic. Můžu to dát takhle pod to? Můžu, hele. Stejně u toho většinou stojíme. To víš. Tak. Tak. Můžu sem koupit nějakou lampu? Nějakou lampu osvětlení. Nástěnné lampy. Blbost. Nesmysl. Neony. Good vibes. Co víš?
Good vibes, tak je to good, tak je to good, tak je to dobrý. Yes. Neony. Stojící lampy. Už se tam líbila nějaká stolní lampy. A to jsou všechno na to, jo. Lampička Flex. Si nemůžu koupit jako kancelářskou nějakou. Koupil nové armatury. Doplňky. Do kanceláře. Do kanceláře. Tak tady budu často, kamaráde. Budu potřebovat. Pořadač. Shannonus. Shannonus erectus. Otoč to. Čup. Čup. Tak, co dále? Tady to na ty propisky, to bych tam taky bouchnul. Bych tam taky křápnul někam. Hazar. A co s tím nářadím, sakra? To nemůžu nějak opravit, když vezmu třeba šroubovák do ruky. Otevřít. Nejde, jo. Tak to vyhodíme, jo, celý, koupíme si nový potom. No, zase to vypadá líp, ne? A ještě bych se měl teda nějaký lustr najít, nějaký svítidlo. Svítidlo, osvětlení. Nástěnné lampy, závěsné. Závěsné. Co je tady to za kouzlo? Ježišmarja. Ne. Tak z vesmíru, jo. By mě se vůbec neštumovalo, vůbec mě to naladilo sem. Hegenon. Ale já jsem chtěl ještě vymalovat vlastně tu bílou, že jo, ten strop. Tak všechno beru zpět. Stěny. Barvy. Modrá, šedé, růžové, žlutá, červená, bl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 
hnědá, fialová. Mléčná dráha. Křišťálová. Lesní mlha. Stříbrný ledovec. Ocelová šedá, bílá, tohle bílá, jo? OK. Když to říkáš. Budu to brát jako, že za hotovou věc, když to říkáš. Postup je špatně, já už jsem měl namalovat strop, nebo ten. On vypadá stejně, ne? Je to vypadá stejně. Takže to je čistý, jo? Takže jsem dokupoval zbytečně, chci říct. OK. OK. Tak jsem to kupoval zbytečně. Tak jo, no. Tak se nedá svítit. Doplňky. Elektrická zařízení. Zábava. Televize. To jsem se ještě neviděl, ukáž? To víš,
To víš, kamaráde. K tomu koupíme počítač. Nějaký výkonný herní dělo. Sloupový reproduktor, ukáž. V černý barvě. Budeme sem sedět. Já by to chtěl otočit možná, no, chlapče. Když už teda. Když už chceš dělat chytrýho, tak... To víš. To víš. Už to začíná vypadat dobře. To jsem nedomyslel, kamaráde, protože jsem si měl plán dva počítač, ale... Ajajaj. Tak ho dám sem, ne? Jestli ho najdu, ještě letos. Herní počítač, hele, šup. Jiný tady není. Televize. Televize. Klávesnice. Koupit nyní, ukáž. Šup. Koupit nyní, no, a ten počítač by to chtělo ještě možná. Počítače pomíš taky, hele. Úplně černou, ať to vypadá všechno. V stejných barvách. Šup. Kde pak to máme? Kde pak to máme, to naše... To naši NASU? Tady, hele. By to ladilo k těm neonům, ne? Až to bude svítit. No, je to. Co je? To je lambáda. Ti říkám, to je lambáda. Jak jsme na tom se zakázkama, koukneme, co se děje. Moc vás poprosím. O pomoc, zaplatím. No ještě aby ne. Dostavení stěn? To nedopadne, kamaráde, to nedopadne. Protože já jeli koši. Já jsem uspalej. Dáme si režim spánku. Chodím z prchu, v té špíně tady a jdu spát. Takže ti přeju krásnou dobrou noc. Hezky se vyspí. Než odejdeš, dej mi like, protože teprve potom cítím, že vám se to líbí. Že z toho máte neskutečnou radost. Že vás to baví v mým podání, baví vás můj humor. Baví vás to, jak to podávám, jak to hraju a teda a teda a teda a teda. Takže pokud ještě nemáš, dej si subscribe, pokud máš, dej si like, pokud nemáš like, dej si subscribe a obráceně. Takže jo, měj se krásně, zdraví tě Nouček, měj se krásně, ahoj, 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 čau, čau, čau. Mm-hmm.